Každé dítě má právo na milující matku, a to i tehdy, když se narodí jedné matce tři děti současně. Taková trojnásobná radostná událost se ale může proměnit v noční můru, zvláště když žena zůstane na všechno sama. Trojčata prostě dají zabrat a být vzornou hospodyní a milující matkou současně už je někdy nad lidské síly. Tak jako v dnešní kauze. Babička trojčat si je jistá, že je před jejich matkou musí ochránit a je rozhodnutá o tom přesvědčit i soudce Alexandra. Zahajuje jednání Jaroslavy Svátové proti Editě Bílé. V právní věci opuštění dítěte dle ustanovení paragrafu 195, dále ve věci zneužití dítěte k výrobě pornografie dle ustanovení paragrafu 193 trestního zákona a dále ve věci svěření dítěte do péče prarodiče dle ustanovení paragrafu 907 občanského zákoníku. Paní navrhovatelko, postavte se. Trváte na své žalobě tak, jak byla písemně doručena soudu, nebo ji chcete nějak pozměnit či doplnit? Ano, trvám na všem, co jsem navrhla. Dobrá, posaďte se. Jaroslava Svátová se stala před rokem trojnásobnou babičkou a krátce na to i vdovou. Její syn Marek sice splodil trojčata, holčičku a dva chlapečky, ale vychovávat je nechce. Jaroslava by se svých vnoučat naopak ujala s radostí. Mezi dětmi jako učitelka ve školce strávila celý život a teď se cítí sama a nevyužitá. Jenže matka dětí s tím nesouhlasí a dobrovolně jí je nedá, přestože Jaroslava tvrdí, že své děti zneužívá, zanedbává je a ohrožuje jejich životy. To vše ji dovedlo až k dnešnímu soudu. Trojčata mi dávají zabrat, ale dělám, co můžu a děcka jsou v pohodě. A ta pornografie od Svátový, to byl teda pěkný podraz. Je to panovačná mrcha a já jí svoje děti v žádném případě nedám. Paní odpůrkyně, postavte se. Vy s podanou žalobou nesouhlasíte. Pane soudce, s návrhem nesouhlasím, je to nesmysl. Dobrá, posaďte se. Edita Bílá nikdy nic předem neplánovala. Život brala, jak přichází, a se vším si vždycky nějak poradila. Když otěhotněla, přihodila se jí ta nejméně pravděpodobná věc. Na svět přivedla trojčata. S otcem dětí se rozešly a na tři mimina zůstala úplně sama. Její život proto nebyl zrovna procházka růžovým sadem, ale Edita si nestěžuje. Je zvyklá se postavit problémům čelem a místo fňukání se snaží všechno zvládnout. Takže rozhodně neplánuje vzdát se svých dětí a dát je jejich babičce. Proti všem obviněním se bude bránit. Děti Editě musí prostě vzít. Je to nezodpovědná gamblerka a ještě k tomu fotí děti nahatý. Co by těch chudáčků bylo? Já se o ně postarám a vyrostou z nich slušní lidi. Paní právní zástupkyně navrhovatelky, předneste vaši žalobu. Vážený soude, navrhovatelka se domáhá svěření nezletilých Alana, Adama a Anešky Bílých, narozených 1.12.2017 do péče prarodiče matky otce. Matkou nezletilých je zde odpůrkyně, otcem je syn navrhovatelky. Rodiče nezletilých spolu nežijí, otec na děti platí 15 000 korun a odpůrkyni přispívá dalších 10 000 korun měsíčně. Odpůrkyně je gamblerka a aby mohla financovat svoji závislost, fotí svá tři batolata zcela nahá v pornografických pózách. Toto dokládá navrhovatelka fotografiemi dětí s odhalenými genitáliemi. Neschopnost odpůrkyně dokládá zprávou o spot, kterou iniciovala navrhovatelka s tím, že žádala, aby zasáhly v domácnosti odpůrkyně. Podle navrhovatelky odpůrkyně také nechává doma děti samotné, zatímco čas tráví v herně u automatu. Děti se mohou vážně, možná i smrtelně zranit. Není možné je nechávat bez dozoru. Odpůrkyně vůbec není rodinný typ, nevaří, nepere, neuklízí, o děti se nestará. V její domácnosti je nepořádek a špína. Děti jsou špinavé, nepřebalené a zapáchají. Navrhovatelka požaduje, aby soud odpůrkyni potrestal a děti odebral a svěřil je do péče navrhovatelky, která je nyní v důchodu a mohla by se dětem naplno věnovat. Celý život pracovala jako učitelka v mateřince, takže na děti je zvyklá a poradí si s nimi na rozdíl zde od odpůrkyně.
Zároveň navrhovatelka požaduje, aby soud potrestal odpůrkyni za opuštění dětí a zneužití pro výrobu pornografie. Děkuji. Dobrá. Paní navrhovatelko, postavte se. Nyní se můžete vy sama osobně vyjádřit k podané žalobě. Pane soudce, mám o děti velký strach, jsou to má jediná vnoučata. V noci nespím, protože furt musím myslet, jak ty chudáčci trpí. Mám o ně velký strach. Z jakého důvodu máte strach? No, protože jsou často sami doma a proto se můžou zranit nebo něco si udělat. To je lež, já jsem se svýma dětma pořád. To není pravda, protože jsi byla viděna různými kamarády a tak dále, jak jdeš do heren. Ale že to všechno je to lež. Že vám to není trapí si takhle vymýšlet, ještě ve vašem věku. Dobrá, já tady mám zprávu. Kolizní opatrovnice paní Jiřina Votavová uvádí, že udělala v domácnosti paní odpůrkyně místní šetření a zjistila, že matka péči o trojčata zvládá s velkými obtížemi, je vystresovaná, domácnost není uklizená a že děti měly špinavé oblečení a nebyly přebalené. Na druhou stranu ale také uvádí, že jsou všechny tři děti zdravé a vývoj odpovídá jejich věku. Opatrovnice pouze doporučila matce pomocnici do domácnosti. Odebrání dětí zatím nenavrhuje, pouze opakované místní šetření. Proč tedy žádáte o svěření dětí do své péče, paní navrhovatelko? Sice sociální pracovnice zjistila takové neduhy, že děti nejsou čistý a tak dále, ale bohužel nezjistila to, že maminka navštěvuje ty herny a nechává je doma samotný. To vůbec není žádná pravda. Tak. A dítě, to lež, co tady povídá? Ne, to není lež, to prostě... Že se nestydíte, ale vůbec. Mám svědky z baráku, protože jako říkají, že tam děti naříkají a žvou. No, jo? To se právě chci zeptat, paní navrhovatelko. Když tvrdíte, že paní odpůrkyně hraje automaty a tak dále a nechává děti samotné a podobně. Od koho to přesně víte? Buďte konkrétní, prosím. Od sousedů z baráku. Ty tam často děti slyší, jak opravdu se řvou, hádají prostě a tak dále, jo. No dobré, ale jak víte, že jsou ty děti samotné? Můžou mít nějaké hlídání a tak dále? Kamarádi maminku viděli prostě, jak jde do herny. Ano, já mluvím o hlídání, že tam může někdo být v tu dobu. Navrhli potom toho sociálního pracovníka prostě, jo, ale... Dobrá, ale to nic nedokazuje, že tam v tu dobu, kdy paní odpůrkyně je mimo domov, není někdo jiný. No, úplně to nedokazuje, no. Jsme u toho, to nemáte jak prokázat. Já vám říkám, že se svýma dětma jsem pořád. Dobrá, klid. Mně to prozatím stačí, můžete se posadit, paní navrhovatelko. Pane právní zástupce odpůrkyně, předneste vaše vyjádření k podané žalobě. Děkuji. Vážený pane předsedo, má mandantka s podanou žalobou nesouhlasí. Péče o tři děti je velmi náročná a nevždy se paní odpůrkyni dařila perfektně zvládat, to přiznává. Ale situace se za poslední dva měsíce výrazně změnila. Zlepšila se, protože si na doporučení kolizní opatrovnice zajistila výpomoc do domácnosti. A co se týče těch obvinění z gamblerství, kvůli kterému má údajně nechávat své děti samotné, nebo z výroby dětské pornografie, jde o naprosté smyšlenky a křivá obvinění. Děkuji. Dobrá. Paní odpůrkyně, postavte se a nyní se můžete vy vyjádřit k podané žalobě. No, pane soudce, za prvý bych chtěla říct, že kdo neměl trojčata, tak neví, co to obnáší. Třeba to, že ty děti řvou. A ono není jednoduchý všechny najednou nakrmit, pochovat. To je prostě... Ono, když začne křičet jedno, tak jak jsou to trojčata, jsou na sebe napojený, tudíž začnou křičet všechny najednou. A ono, než je prostě utišíte, tak to trvá. Paní odpůrkyně, otcem vašich dětí je syn tady paní navrhovatelky, ale nežijete spolu.
že? Ano, nežijeme. S Markem, teda synem paní navrhovatelky, jsem chvíli chodila, ale nebylo to nic vážného. Takže jsem neřešila, jestli chce nějakou rodinu nebo ne. Jak to myslíte, že jste to neřešila? No, jakože jsme se o tom nikdy nebavili. Jenomže já pak otěhotněla, Markovi jsem to řekla a z Marka vylezlo, že se nehodlá vázat a žádný dítě taky nechce. Takže se mnou rozešel a... O děti se vůbec nezajímá. Nezajímá. A paní navrhovatelka se o děti zajímá? Tak ta taky vůbec ne. Navštěvuje je? Vůbec. Já si myslím, že Markovi jde jenom o peníze, aby mi nemusel platit, co mu stanovil soud. A jeho máma, no to, ta... To určitě ne, teda. Ta se doma nudí. No ne, pak mi není dost jasné, proč by chtěla paní navrhovatelka děti do své péče. Protože se doma nudí a vlastně to. Přišla o manžela, který díky jejímu věčnímu komandování to. Chudák zemřel. A teď no. Bych chtěla nejradši poroučet mým dětem, což nedovolím. Dobrá, mně to prozatím stačí, paní odpůrkyně. Zůstaňte stát. Paní právní zástupkyně, navrhovatelky, můžete pokládat paní odpůrkyni otázky. Určitě. Paní odpůrkyně, vy jste tady několikrát obvinila mou mandantku ze lži. Já jsem kontaktovala několik známých, kteří znají vás i teda syna paní navrhovatelky z doby, kdy jste spolu měli nějaký vztah. A ono není tak úplně pravda, že s těmi automaty nejste kamarádka, že? Já ale netvrdím, že jsem si nikdy nezahrála. Děkuji, že jste to přiznala. A vy krom toho, že jste si někdy zahrála, tak jste schopná taky třeba během jediné noci prohrát celou výplatu, že? To se stalo jenom jednou. Jednou jedinkrát a co jsem zjistila, že jsem těhotná, tak už jsem si nezahrála. To říkáte vy. My máme svědectví, že jsme vás u těch automatů opravdu viděla konkrétní osoba, která zde přijde to dosvědčit. Takže nám prosím nelžete a přiznejte se, jak to tedy s těmi automaty opravdu je. Já vám říkám, že jsem žádný automaty nehrála. Já nevím, kolikrát to tady ještě budu opakovat. Jste hluchá snad. No, tak to si, paní odpůrkyně, já vás varuji. Pokud by se to mělo opakovat, tak vám budu nucen udělit pořádkovou pokutu. Ovládejte se, laskavě, jste u soudu. Pardon. Takže v té době, kdy jste teda byla v těch hernách, opravdu jste doma děti samotné nenechávala? Nebo jste snad měla nějaké hlídání? To jsem nikdy neudělala. Nikdy jste to neudělala. Nikdy jste tedy v těch hernách nebyla a děti nebyly doma samotné. Jak jsem říkala, máme na to svědectví, takže uvidíme ještě, kde tedy je pravda. Paní svědkyně, co se týká těch pornografických fotografií, jaký jste měla důvod fotit vaše malé děti vlastně v těch pornografických pózách? Nahaté, odhalené genitálie, polohy naznačující pohlavní akt. Co vás k tomu vedlo? Ale jaký pohlavní akt? Viděla jste ty fotky? Ano, viděla. Normální mimina, jak se koupou. No, tak úplně normální mimina, jak se koupou, to nebyly. My tady ale tak máme... ono, než všechny pokoupili, přebalíte, tak ty děti jsou zase rozcapený, takže to je prostě... Ano, paní odpůrkyně, my tady máme posudek soudního znalce z oblasti sexuologie, který zde popisuje, že ty fotografie skutečně splňují znaky pornografického díla. Tady se nejedná o žádnou pornografii. Pane soudce, mohu založit krátkou cestou do spisu? Prosím, přistupte, paní doktorko. Pane doktore, chcete nahlédnout? Ano, ovšem. Děkuju. Děkuju. Tak, paní doktorko, pokračujte. Proč jste tedy pořídila ty fotografie s takto detailním odhalením dětí a včetně teda genitálií? Byla jsem blbá, i fotila jsem je mobilem a poslala je Markovi. Na tom není nic špatného, jsou to přece jeho děti. No, samozřejmě, že není nic špatného na tom, aby rodič měl tyto fotografie, ale vy jste nebyla jediná, kdo ty fotografie měl a ani teda syn mojí mandantky nebyl jediný, kdo ty fotografie získal, že? No, tak zřejmě tady získala ještě i paní navrhovatelka, když se tady s nima tak obhajuje. No, bohužel to nebyl jenom paní navrhovatelka. My jsme ty fotografie našli na jistém pornografickém serveru. Prodala jste je tam vy? O tom já nic nevím. A jak se tam teda octly? Třeba je prodala tady zrovna paní navrhovatelka, nebo Marek, to já vím. To si opravdu vyprošujeme. Takže byla jste to vy... Pane Bože, je to odporný, to jsou moje děti, abych to v životě neudělala, tohle sto. Já s vámi naprosto souhlasím, že to je zcela odporné, pořizovat fotografie vlastních dětí a prodávat je na pornografické servery. Nemám mít otázek, děkuji. Dobrá. Pane doktore, můžete pokládat otázky
paní odpůrkyni. Pane předsedo, ještě dřív, než začnu s výslechem mé mandantky, rád bych se vyjádřil k onomu vyjádření soudního znalce. Znaky dětské pornografie jsou obecně definovány tak, že ta fotografie zobrazuje nebo jinak, nějakým jiným způsobem využívá to dítě k těmto účelům. A ty fotografie pořízené mou mandantkou skutečně, dalo by se říct, tyhle, z tohoto pohledu nebo podle téhleté definice, ty znaky naplňují. Jenomže na druhé straně, já si troufám říct, že v této zemi je focení nahých miminek už dlouholetou tradicí. To bychom pak museli podat trestní oznámení snad na celý tento stát. Ku příkladu, já mám taky takovou fotku v albu mé maminky, jako z mých ranních dob, když bych to takhle měl říct. A navíc protistrana nepředložila žádný relevantní důkaz o tom, že má mandantka ty fotografie pořídila skutečně za účelem šíření dětské pornografie. Takže paní odpůrkyně, vy jste ty fotografie pořídila pouze za tím účelem, abyste je poslala jejich otci, který o ně nejeví žádný zájem, je to tak? Tak samozřejmě, já na tom nevidím nic špatného, je to jejich otec, že jo? Dobře, a neudělala jste to třeba, ne, zeptám se jinak, udělala jste to proto s cílem sexuálně ho vzrušit? Bože, to by mě ani nenapadlo. Dobře, jaká byla reakce tedy otce vašich dětí? Skoro žádná, jediný vlastně, co to poslal smajlíka, tím to zaslo, jinak vůbec nic? Takže žádná reakce? Už jsem víckrát nefotila, žádný děti mu neposílala, že? Nemá dobře. To cenu. Jak si tento jeho zájem vysvětlujete? Jak, je to prostě sobec. Myslí jenom sám na sebe, o nic jiného se nezajímá. Jenom sám o sebe, sestra. Maminka ho rozmazlila. Myslíte paní navrhovatelku? Ano, myslím paní navrhovatelku. Mm-hmm. Takže on spíš byl zvyklý na to domácí zázemí, na tu, jak se říká, mama hotel. No, docela často jsem u nich byla na návštěvě. A kdybyste viděli, jak ona ho pořád obskakovala, říkala mu Marečku. Já si mu můžu říkat, to bylo směšný. Jak chci. Jasně, kdyby mu nebylo 30. A nehrál si na drsňáka neustále. Paní odpůrkyně, prosím vás, vy jste naznačila, dovedeme si to i představit, že ta péče o tři malé děti ve stejném věku navíc je velmi náročná. Už jste něco naznačila, můžete to ještě víc rozvést, jak to konkretizovat, podrobněji popsat? Ono to není jednoduchý, že jo, s těma dětskama. Zkuste si třeba jenom vyníst odpadky. To je prostě složitý, že jo? Jak to uděláte? To mě na krku tři malé děti, všechny do náruče najednou nevezmete, že jo, do toho odpadky. To je prostě... Vlastně vy nemůžete odejít jenom tak, protože to se může stát za tu chvilku nemůžu, cokoliv. Protože kdybych riskla jenom to i na ty dvě minuty víc právě s těma odpadkama, tak se může stát cokoliv. Navíc děti ty už začaly líst, takže musíte být pořád ve střehu, aby někam nezalezli, na něco na ně nespadlo nebo na sebe něco nezvrhli. To je prostě... Pravda. To je pravda. Mhm. Takže rozhodně děti nenecháváte samotné, jak tady tvrdí protistrana. To určitě ne. To určitě ne. Dobře, jak to tedy řešíte s tím odpadkovým košem třeba? Dávám je za dveře a vždycky někdo, když jde ze sousedů nebo jde cestou, tak mi je vynese. Taková sousedská výpomoc. Tak to máte štěstí, že máte dobré sousedy. Dobře, a jak to vypadá ve vaší domácnosti v současnosti? My jsme už tady naznačili, že za poslední dva měsíce se ta situace u vás změnila k lepšímu. Změnila se o dost, jelikož teď už tu skutečnou výpomoc mám, takže nejsem na všechno sama. Výborně, tak nám řekněte, jakou výpomoc máte, o co jde? Byla u nás paní sociálka na šetření a ta sama teda řekla, paní z ospodu, že ano. Paní z ospodu, že nemám šanci sama to zvládnout, takže mi navrhla, že si mám někoho najmout, jenomže na to já nemám peníze. Rozumím, ano. Že všechny utratí. Takže, jak jste postupovala? No, poradila mi taky, že bych si měla zajít na charitu, tak jsem neváhala, zašla jsem a hned vlastně se mě ujmul takový dobrovolník, pán František Kotula. To je strašně hodný člověk, takový člověk nezaplacení prostě. Dobře, dobře. Děkuji vám, paní odpůrkyně. Pane předsedo, v tuto chvíli už na mou mandantku další otázky nemám. Děkuji. Dobrá, můžete se posadit. Děkuji. Paní navrhovatelko, postavte se. Pane doktore, můžete pokládat otázky. Děkuji. Paní navrhovatelce. Takže, paní navrhovatelko, právě jste tedy slyšela, co to obnáší starat se o tři batolata. Tak mi, nebo nám, řekněte prosím vás, jak byste si představovala tu péči o
ty tři děti vy. To sice chápu, že opravdu to dá práci jako se třema bataletama. Ano. Já jsem celý život dodělala ve školce a zvládla jsem 20 dětiček, takže si to dovedu představit. Plácáte nesmysly, vůbec já nevíte. To chápu, paní navrhovatelko, nicméně vy jste v té školce nepracovala sama, protože předpokládám, že těch učitelek vás bylo víc, pak tam byly uklízečky, kuchařky, ještě případně další personál. Vaše pracovní doba standardně v mateřské školce činí, pokud se nepletu, 6 hodin denně a z toho ještě malé děti mají povinný odpolední spánek. Říkám to správně? Je to tak, jak říkáte, ale kdyby odpůrkyně vařila a uklízela tak, jak má a neutrácela všechny peníze na automatech, tak by s ní můj syn Marek byl. Podle toho, co řekla má mandantka, váš syn s ní nebyl z jiných důvodů. Dobře, nevadí. Důležitá otázka, kterou mám na vás, je ta, že vy prakticky se svými vnoučaty nemáte žádný vztah. Je to tak? Nechodím, nikdy jste se o ně nezajímala. Proč nechodím na návštěvu proto, že kdybych přišla a hlídala je, tak odpůrkyně si jde hrát automaty. A kdybych a na to ně bych asi nechtěla. Brala? Vy to pořád nechápete. Řekněte mi, kde bych na ty automaty pořád brala. No tak Marek platí 15 000 na děti, že jo, 10 000 pro vás, tak... Ono si zkuste z tohohle platit nájem a živit nás všechny. To vám pak na žádný automaty nezbývá totiž. No. Paní navrhovatelko, vy jste dáma v zralém věku, jste již na penzi a měla byste si užívat spíš toho důchodu. No, proč se chcete starat o malé já děti? Já myslím furt na ty vnoučata, jak mám o ně strach a jak právě jsou sami doma a tak dále, že se jim něco stane. Kdybyste nekecala neustále. Kolikrát jste viděla ty děti? No, říkám, nechodím tam z těch důvodů, že prostě takový zájem totiž nemáte. Dobře, paní navrhovatelko, jaký máte vztah k dětem obecně? Jak už jsem říkala, mám k ním vřelý vztah, mám ráda děti, protože jsem s nima pracovala a dělala celý život pracovní. Některé vaše kolegyně nakonec v té školce ještě pracují tam, kde vy jste pracovala. Já jsem si s nimi byl promluvit a oni mi sdělili, že už ke konci vaší kariéry v té školce jste už byla s dětí spíš otrávená a že vás vyloženě obtěžovali. Vzpomenete si na zkratku, kterou jste tam hodně užívala, PZ-ka? No, na to si ano. Vzpomínám. Bohužel prostě byl to takový blbý vtip, blbý výmysl. No a potom se na tenhle výraz, všichni jsme si na to zvykli a bohužel jsme to používali. Za to se omlouvám, ale... A vy máte strašně dobře, ráda děti. Jenom abych vysvětlil, o co jde, pane předsedo. Předem se omlouvám, jde o docela takovou lidovou formulaci, takže ta zkratka PZ rovná se parchanti zasraný. To byl vtip, tak mně to tedy moc vtipný nepřijde, paní navrhovatelko. Nicméně tuto zkratku jste pro své svěřence používala velmi často. Opravdu chcete tvrdit nebo vzbudit tady dojem, že máte děti ráda? Myslím, že tahle zkratka jako opravdu byla jenom taková přezdívka, že to v dnešní době je skoro módní takovýhle výrazy používat, ale myslím si, že určitě bych jako, mám ráda děti a určitě bych tři zvládla. Já tomu rozumím. Na rozdíl od odpůrkyně umím vařit, mám doma čisto a tak dále. Paní navrhovatelko, máte pravdu, že užívá se různých výrazů, ale podle toho, co mi sdělili vaše bývalé kolegyně, tak ten náboj, který jste tomu výrazu dávala vy, svědčil spíš o tom a ukazoval velmi výmluvně na to, jaký je váš skutečný vztah k dětem. Předpokládám, nebo věřím tomu, že v mladším věku jste ho měla jiný, než ho máte teď, nicméně jejich výpověď je pro mě velmi, velmi směrodajná. Nicméně také to poukazuje taky na vaši určitou zásadovost v naprosto jiném světle. No. Asi máte různý metr na různé lidi. Děkuji, nemám dalších otázek. Dobře. Paní doktorko, zůstaňte stát. Paní doktorko, můžete pokládat otázky své mandantce. Paní navrhovatelko, žádáte o svěření do péče 3 dětí, co opravdu není málo. Jak jste na to připravená?
No, velice šťastně se připravuju. Pokoj vyklízím, a aby tam děti měly ložnici, a ty ostatní místnosti vyklízím z nich nebezpečné věci, jako nějaký vázy, sklenice, o který by se mohly pořezat a tak dále. Vy máte dům a říkala jste mi, že i teda chystáte na zahradě nějaké úpravy. Bazének bych ráda pořídila v létě, aby se měly děti kde koupat. Zapomeňte na to, kdybyste byla babička, co k čemu, tak ten bazének už tam dávno je. My jsme mohli jezdit na návštěvu, teď se jenom přetvařujete tady. Teď byly malinkatý minulý léto, takže to ještě jako nebylo věci. Takže na ty svoje vnoučátka se připravujete, těšíte a určitě plánujete, že si k ním vytvoříte vřelý vztah, protože je určitě to vaše krev, že? V životě nedopustím tohle z toho. A moje děti zapomeňte, ty prostě s váma nebudou. No ale s takovou gamblérkou a špindírou přeci strašte ty automaty do prdele. Vyrůstat. Furt máte automaty. Takže se postavte, paní odpůrkyně. Já vás varuji a varuji vás naposled. Opravdu si odpuste podobná slova. Jste u soudu, tak se ovládejte. Ano? Ano, se omlouvám, ale to prostě nejde. Furt jenom... Nediskutujte se mnou. Posaďte se. A paní navrhovatelko, vy si odpuste laskavě ta označení paní odpůrky. No to jste neviděli, jakou tam mají štínu. Nediskutujte také se mnou, já s vámi nediskutuji. Paní doktorko, pokračujte. Paní navrhovatelko, vy paní odpůrkyni, kromě teda toho gamblerství, ještě vyčítáte i jiné věci a máte obavy i z dalších věcí, které by se mohly dít vašim vnoučatům, že? Ano. Je tady hlavně ta pornografie, protože ty obrázky opravdu nebyly vhodné a hlavně se našly na těch serverech, že jo? Takže to jako mám největší obavu. A vy jste mi říkala, že máte i obavu z toho, že by se to mohlo stupňovat a že by to mohlo být ještě horší. Ano, ano. Můžete soudu přiblížit, jaké ty obavy vlastně máte? No, opravdu dneska všude v televizi se píše a říká prostě, že vlastně k tomuhle mají sklony všichni. Myslíte teď na pedofily? Na pedofily. No, a čili, že by se to mohlo stupňovat až vlastně k tomu, že by mohla poskytovat své děti pedofilům a aby vlastně získala peníze na ty své automaty. No. Dobře, já na vás nemám více otázek, děkuji. Ano, váš výslech skončil, paní navrhovatelko, můžete se posadit. Jednání pokračuje v dokazování výslechem svědků. Soud předvolává pana Marka Svátu. Dobrý den. Dobrý den, pane svědku. Ahoj, mami. Mareček, ahoj, mami. Jsem tě schop se užít, jsi dospělej. A drž hubu, jo. No, tak vy jste začal z hurta. Vy jste u soudu, pane svědku. Omlouvám se. No, tak no, vy se omlouváte, ale už jste vysknul něco, co je velmi nevhodné při soudním řízení. Takže se laskavě ovládejte, kryjte své emoce. Nicméně, pane svědku, v jakém vztahu jste k účastnícím řízení? Navrhovatelka je moje mamka a odpůrkyně, s ní mám trojčata. Tak a o ty vlastně tady dnes jde. Vaše matka, tedy paní navrhovatelka v tomto případě, žádá o svěření dětí do své péče. Co si o tom myslíte vy? No já si myslím, že Adámek, Alenka a... No, to třetí. Když ani neví, jak se jmenují naše děti. No, prostě všechny tři by si měla vzít tady do péče moje mamka. Jste otec, tak byste asi měl vědět, že ty děti... Tohle vy jste vychovala. To chcete udělat i z mých dětí, když si nepamatuju ani jména. Mamánek je to. To si to má pamatovat všechno. Adam, Aneška a Alan. Ano? Ano, to jsou ty jména. No, vidíte, co jim dala tady Edita. To si to má pamatovat. Tak snad ty ne, taky jsi táta. Tak jsem to zapomněl, no. Jak to se stává. Zapomenou jména, to se stává. Mhm. Se stává jiný věci, zapomenou, ale určitě ne jména. Jména vlastních dětí, o tom jsem ještě neslyšel. No, to je jedna věc. Druhá věc je ta, dívejte se na mě, nekomunikujte se svojí matkou a nekomunikujte ani s paní odpůrkyní. Kdy jste viděl své děti naposled? No, už ani nevím. Bylo to v létě na koupališti, vzpomeň si, jenom okem si o děti zavadil. Jo, v létě to bylo. Toto letí. Toto letí, že?
A to je docela dlouhá doba, pokud se nemýlím. A tedy nechápu, proč je vlastně chcete do péče, když se s nimi nestýkáte, nejevíte o ně zájem, neznáte ani jejich jména. No já jezdím s kamionem a toho času moc nemám, jako abych se o ně postaral, ale mé matka no, v té době je v důchodu, tak toho času má habaděj. Dobrá, ale to nemáte čas je ani navštívit? No, měl bych je navštívit, chci je navštívit, ale ten čas prostě na to moc není. Lžeš, ty se nestaráš od samého začátku. Není čas, chtěl byste je navštívit, měl byste je navštívit. Spíš to prostředí u vás. Mm-hmm. Prostředí, ona... to je šílené. Ne, já vám položím nejdřív otázku. Vy jste v domácnosti paní odpůrkyně někdy byl? No, poslední době ne, ale vím, jak žila a jako v podstatě špína, bordel, hnus prostě, hrůza. To je to, že teď tam nebyl, já bych do toho bytu nepáchnul, ani náhodou. Ano. Použiju vaše slovo, proč byste tam nepáchnul? Takhle, pane soudce, ona zásadně nevaří ani neuklízí. A já, když přijdu z práce, tak doufám, že jdu do útelného bytu, kde mě čeká milá ženuška, čisté děti, je uvařeno, naklizeno, jako to umí moje mamka. Maminka, proč by to neuměla, ono kdyby si byl doma, zajímal ses o děti, tak já třeba na to vaření čas měla a uklízení. Ty tví hnusy, co si vařila? Kdybyste to ochutnal, pane soudce, hrůza, opravdu, věřte mi. Já nevím, proč bych to měl ochutnávat. To není v popisu mé práce, ale v popisu mé práce je zeptat se vás, proč tedy alespoň nenavštívíte své děti? Jedná se o vaše děti, to je jedno, jestli jsou v takovém nebo v onakém stavu. Jsou to vaše děti, přestože tedy neznáte jejich jména. On nikdy nechtěl děti, on se nechtěl vázat. Ale co kecá, když jsi přišel s tím těhoteckým testem, přásla, myslela si, že mě uženeš? Tebe jo, co bys tebe vlastně měla? Se podívej, jak se chováš, co s tím matinka udělala. Sobeckýho zpratka akorát. Můžete odpovídat mě? Já jsem se vás na něco ptal. Já se budu snažit, já se snažím, abych na něm měl čas. Chtěl bych s ním ten čas trávit. To já nedovolím, aby ty děti nedopadly přesně jako ty. Dobrá, chtěl byste s nimi čas trávit. Mně to v podstatě pro tuto chvíli stačí. Byl jste předvolán svojí matkou, tedy paní navrhovatelkou, paní právní zástupkyně. Navrhovatelky vám bude pokládat otázky jako první. Pane svědku, kromě toho, že by vaše děti mohly žít v čistém prostředí a bylo by o ně dobře postaráno, vy máte ještě jiný důvod, proč chcete, aby děti byly svěřeny do péče vaší matky a nebyly nadále v péči vaší bývalé přítelkyně? Ano. Edita totiž je závislá na herních automatech a často je navštěvuje. Stejná písnička dokola. Pořád ta stejná písnička. Tak mi to dokažte, že hraju. Kromě toho, že teda navštěvujete automaty, tak pravděpodobně tam také utrácí dost peněz, že? Ano, já se honím furt v práci a vydělávám peníze a snažím se ty peníze dávat dětem a oné furt hází do automatu. To je radši dám svým mamce. Děkuji, že jste zmínil, že vám jde především o to, aby ty peníze šly dětem, nikoli teda na závislost vaší bývalé přítelkyně a matky všech teda tří dětí. Vy jste osobně paní navrhovatelku viděl. Vzpomínáte si na to? Ano, viděl. Kdy pak jsi mě viděl? Kdy to bylo? Bylo to asi před 3 měsícema, tak jsem měl pár dní volno, šel jsem s kámošema na pivo a oni mi hlásili, že tam často bývá. Kde často bývá? V té herně. V té herně. Takže jste si to šel, předpokládám, ověřit? Ano, byl jsem tam a viděl jsem jí. Ty jsi mě viděl? Jo, viděl jsem jí. Že já tebe ne, člověče, teda, když jsem tam byla. No byla jsi tam, viděl jsem tě. Kontaktoval jste nějakým způsobem paní odpůrkyni? Nekontaktoval, já jsem šel rovnou k ní domů a do domu jsem se nedostal, ale potkal jsem nějakou její sousedku a ta mi říkala, že děti jsou často doma sami a brečí tam. A je lže, co hubu otevře, to není pravda. Drž hubu, krávo. No, takže já vás dnes zastavím. Já jsem vás varoval, takže pane svědku, bez těch gest. V tuto chvíli vám uděluji pořádkovou pokutu ve výši 2500 korun. Ovládejte se. Dobře ti tak. Paní doktorko. Nemám další otázky na svědka, děkuji. Dobře. Pane doktore, můžete pokládat panu svědkovi otázky vy. Děkuji za slovo.
Pane svědku, takže vy jste před chvílí uvedl, že jste mou mandantku viděl v herně u automatu. Ano? Ano. Dobře jsem slyšel. Dobře, v jaké herně to bylo? No, kousek odbytu jejího, hnedka na rohu, jak se jde náměstí, u hotelu. Aha, myslíte hernu v Masarykově ulici? Ano, to je ona. Dobře, v kolik hodin jste tam mou mandantku viděl? No, nějak kolem jedné hodiny. Šel jsem tam hnedka po obědě se podívat. Před třemi měsíci, kolem jedné hodiny, jste v herně F*** na Masarykově ulici viděl mou mandatku u automatu. Zapřemýšlej pořádně, co si Dobře. Jsem vypustil. Pane svědku, vy skutečně lžete. Tahle herna je už 9 měsíců uzavřena. Vám to říkám, protože já jsem shodou okolností majitelovi objektu připravoval novou nájemní smlouvu. V současnosti tam je sportbar a není tam ani jediný automat, protože ten majitel objektu si to výslovně nepřál. Otevírají teprve v 18 hodin. Chcete se k tomu vyjádřit? No, ale mamka říkala, že lidi říkali, že... Takhle, no, ale vy jste říkal, že jste ji tam viděl, že jste tam byl vy osobně. Teď zase říkáte, že vaše máma říkala. Tak jak to krucinál bylo? Já se omlouvám, pane předsedo, mě to... Ani dohodnout mezi sebou se neumějí. Prolhaná rodinka je to. Já nevím. Ty nevíš, jak to kdy bylo? A kde jsi ji viděl? Já nevím, mami. No, ty si myslíte, že dopustím, aby vám svěřili moje děti? Takže jak to bylo, pane svědku? Byla to lež? No, já nevím. Vy jste tvrdil, že jste viděl paní odpůrkyni osobně v herně, která je již 9 měsíců zavřená. Tak lidi říkali, mamce říkali, že jí tam viděli často. A lidi říkali. Že tam často byla. Tak možná jste spletli, jak to bylo v jiný herně. Ale jsi byl tak jistý, že jsi mě viděl. Takže, pane svědku. Když jsme spolu chodili, tak jsi tam chodila často. Byla jsi tam pečená, vařená, hotová závislačka. Já bych s takovou holkou nemohl být ani náhodou. A ty si myslíš, že já s tebou, jo? Když se na sebe podívej. Tak já vás přeruším. Já jsem vás oslovil, pane svědku, tak laskavě se dívejte na mě a odpovídejte mě. Jste u soudu. Pane svědku, před soudem jste povinen odpovídat a vypovídat pravdu. Vy jste vypovídal křivě. A z toho samozřejmě budou vyvozeny důsledky. Je vám to jasné? No, to mi ještě chybělo. Pane soudce, já se omlouvám. Já jsem nevěděl. Víš, kam si strš tu omluvu? Víš, co tady ze mě děláš? Pane doktore. Pane předsedo. Ona tam opravdu chodila, věřte mi. Před těhotenství, když jsem otěhotněla. Pane předsedo, já již žádné další otázky na pana svědka nemám. Z výslechu je zcela patrné, že všechna obvinění mé mandantky neexistují. Neexistují pro ně žádné důkazy a za vším je pouze přání paní navrhovatelky získat děti do své péče. I za cenu překrucování pravd. Děkuji. Pane svědku, váš výslech skončil, můžete se posadit. Jednání pokračuje v dokazování výslechem druhého svědka. Soud předvolává pana Františka Kotulu. Čemu se směješ, ty blbečku? Dobrý den. Dobrý den, pane svědku, uklidněte se. Pan Víčkář. No, o tebe to sedí. Prosím. Pane svědku, já vás varuji. Omlouvám se. Takže ještě jednou, dobrý den, pane svědku. V jakém vztahu jste k účastnicím řízení? No, tak paní navrhovatelku já vůbec neznám. A co se týká paní odpůrkyně, tak tu znám velice dobře. Ona přišla k nám na charitu poprosit o pomoc, tak od té doby jim vlastně pomáhám. Ano, a jak jí pomáháte? Tak má trojčata, to asi víte, tak shodem domácností celkově takhle. Pane svědku, vy máte výpomoc v domácnosti jako své zaměstnání? Ne, já jsem jako zaměstnanec charity, ale jako dobrovolník, protože pomáhat lidem to je křesťanská povinnost a mě to baví jako takhle. Dobrá, ale čím se tedy živíte? Já jsem na volný noze programátor, takže jsem prakticky furt sám s počítačem, takže vlastně ta charita spíš pomáhá mně, že jsem mezi dobrými lidmi takhle. Zlatý člověk oproti někomu. Že? Tím myslíte třeba i tak konkrétně paní odpůrkyně, ano, že jste mezi dobrými lidmi, ano? Ano. Vy, pane svědku, nemáte svoji vlastní
rodinu? Tak já mám i nemám rodinu. Co se týče, tak mě vlastně vychovávala babička, ta byla silně věřící, k víře mě vlastně ona přivedla, takže víra je moje jedna velká, nebo křesťanství je jedna moje velká rodina. Babička, nemáte rodiče nebo sourozence? Tak rodiče po mým narození se odstěhovali do Spojených států a tam každý si našel nového partnera, takže prakticky mě vychovávala babička, takže já rodiče vlastně ani vůbec neznám, takhle. Mm-hmm. Takže vlastně svůj volný čas, nebo veškerý volný čas věnujete charitě? Charitě, práci, prostě je to tak. Dobrá. Vy jste byl předvolán stranou paní odpůrkyně, tedy pan právní zástupce odpůrkyně vám bude nyní pokládat otázky jako první. Děkuji. Pane svědku, kolik času věnujete charitě, tedy výpomoci paní odpůrkyně? Tak dalo by se říct, že poslední dva měsíce jsem tam prakticky denně několik hodin, protože mě tam zkrátka potřeba, tak tam jsem. Dobře, to znamená, že vaše výpomoc je poměrně intenzivní. Takže dalo by se říci, že jste s tím chodem domácnosti a s péčí o děti dostatečně obeznámený? No víte, taková intenzivní péče není zcela standardní. My pracovníci charity třeba spíš pomáháme starším lidem s nákupem, zavíst k lékaři, popovídáme s nimi, ale jako starat se o trojčata, to je trojnásobné boží požehnání a jeden člověk to prostě nezvládne. Takže jste se do toho pustil spolu s ní, ano? Ano, dá se to takhle říct. Dobře. A jaké to bylo, když jste k ní přišel poprvé? No tak, když jsem viděl paní odpůrkyni vlastně úplně poprvé, tak to se nedá srovnat. Přišla k nám na charitu poprosit o pomoc, takže jsem jí pomoc nabídl. Přišla absolutně vyčerpaná, že tady tohle to všecko vůbec nezvládá, že nemá čas vůbec ani si nachystat jídlo, prostě celý chod domácnosti prostě nezvládala, ale tak proto jsem jí nabídl pomoc a nabídl jsem jí, že vlastně půl dne jí pohlídám děti, tak se stalo a od té doby jí pomáhám, aby měla aspoň chvíli klidu, aby si odpočila. Dobře, takže jste pak ale v té výpomoci začal pokračovat? Ano. Běhlo to na takový režim, že pomáháte pravidelně? Ano, jako... A co je na tom špatného? Přece nenechám s váma, s prolhanou rodinou. Tyhle pambičkáře známe. No tak jako... Že zrovna od vás to sedí, že? Po tom, co se tady se svým Marečkem předvedli. Bůh ví, co s nima dělá. Matko, nechte toho, to by byl smrtelný hřích. Co vy mi říkáte, matko? Co si vyprošu? Co vám mám na to jako jinýho říct? Radši nic. Pane svědku, prosím vás, konkretizujte, jak jste jí pak ještě v té výpomoci pokračoval. Nejdřív jste teda přicházel, jak jste říkal, na půl dne pohlídat děti. Jo, no tak jako ta pomoc byla taková různá, tak nejdřív jsem jí pomohl uklidit byt, všecko tam umýt, nachystat pro ten chod těch trojčat a který věci se prostě zkrátka nepotřebovaly, tak jsme odnesli k nám na charitu, ať to pomáhá dál potřebným lidem. Dobře, a jakým způsobem se angažujete nyní? No tak teďka vlastně třeba jako, co je potřeba, zandu na nákup, pohlídám děti, něco umiju, vyperu, pověsím prádlo. Uvaří a dokonce, děti mi netrpí hlady, dokonce i uvaří. No, nebo vynesete odpadky. Přesně tak, vynesu odpadky. Ano. Prostě zkrátka běžný chod domácnosti. Dobře. Takže vy velmi dobře víte, jak to nyní v domácnosti mé mandantky chodí. Narazil jste, pane svědku, prosím vás, narazil jste v bytě mé mandantky na nějakou dětskou pornografii? Co prosím? Na dětskou pornografii. To snad ne. To v žádném narazil? Případě. V žádném případě, v žádném výborně. Případě. Dobře, a jak byste teď po dvou měsících téhle intenzivní výpomoce v mé mandance shodnotil... Jak vlastně ta domácnost teď vypadá? No tak to je úplně někde jinde. Děti jsou jako klidnější, skoro vůbec nebrečí. Edita si aspoň chvíli odpočne. Ano. Jako je to úplně... Je to zkrátka rozdílný příklad. Jako funguje jako normální běžná domácnost teďka aktuálně. Dobře, teď někdy během těch posledních dvou měsíců byla na místním šetření i pracovnice OSPODu? Byla tam u nás, nebo u paní odpůrkyně byla na návštěvě sociální pracovnice a ještě před dnešním jednáním jsem skočil na sociální zprávu. Pro aktuální zprávu mám zde, jestli to bude soud zajímat. Ano, je tady, pane předsedo, směli bychom i krátkou cestou založit do spisu a poprosit o citaci. Děkuji. Dobrá. Tak, čtu zprávu kolizní opatrovnice paní Jiřiny Votavové z dnešního dne.
Provedla jsem opakované místní šetření v rodině Edity Bílé. Od minulé návštěvy před 2 měsíci nastala výrazná změna k lepšímu. Domácnost je v pořádku a neshledala jsem žádné nedostatky ani v péči o děti, ani pokud jde o podmínky, ve kterých žijí. Nedoporučuji svěření do péče babičky nezletilých. OSPOD bude dále situaci sledovat. Tak. Děkuji, pane předsedo. Nemám další otázky na svědka. Já si myslím, že je to celá patrné, že není sebemenší důvod pro svěření dětí do péče navrhovatelky. Děkuji. Dobře. Paní doktorko, můžete pokládat otázky panu svědkovi. Ano, děkuji. Pane svědku, ze zprávy tedy víme, že v danou chvíli je vše v pořádku u paní odpůrkyně. Myslíte si, že je to vaše zásluha? No tak částečně určitě ano, protože starat se o 3 batolata 24 hodin denně, 7 dní v týdnu, to by opravdu jeden člověk nezvládl. No, mluvme spíš o tom, že by to nezvládla, nebo že to nezvládla tady paní odpůrkyně, protože má mandantka je naopak přesvědčená, že by tu péči zvládala naprosto s přehledem a bez problému. To určitě, a co by z nich vychovala? Dalšího Marečka, dalšího blbečka. Paní odpůrkyně, vy teď to nemáte... To si odpusť! Nemám důvod, jsme se podívej. Nebyť hrubý na ní. Paní odpůrkyně, vy teď nemáte... Omlouvám se, Bůh všechno slyší. Ty jsi debil. No, takhle. Postavte se, pane svědku. Zase? No zase, ano, zase. Vy se také postavte, paní odpůrkyně. Oběma vám uděluji pořádkovou pokutu ve výši 2500 korun. Posaďte se, paní doktorko, pokračujte. Děkuji. Pane svědku, ta vaše výpomoc u paní odpůrkyně je nějak časově omezená? Časově není omezená, jak jsem říkal. Já nemám rodinu, takže teď mám pocit, jako kdybych ji měl, takže já jí pomáhám a nadále jí pomáhat budu. Což znamená a jenom potvrzuje naši domněnku, že paní odpůrkyně skutečně není schopná se sama o své děti postarat. A ve chvíli, kdy bude jakýkoliv výpadek z vaší strany, tak nastanou znovu problémy a vše se vrátí do starých kolejí. Ale já se o ně budu starat i nadále, dokud bude potřeba, třeba až do konce smrti. Jako, já jsem našel smysl svého života v ní, tak proč bych jim nepomáhal i nadále? Pane svědku, nebuďte patetický. Říkal jste sám, že se jedná o dobročinnost. Najdete ale já miluji si... všechny 3 děti a miluji i Editu. A Božíci s tím mě zavedli prostě na správné místo, kam patřím. Maria. Se nedá teda. Nemám více otázek. Tak, pane svědku, váš výslech skončil. Můžete se posadit. Právní zástupci, máte nějaké návrhy na doplnění dokazování? Nemám, děkuji. Vaše strana? Nikoli, děkuji. Soud usnesením prohlašuje dokazování za ukončené. Přítomní, povstaňte a vyslechněte rozsudek. Jménem republiky. Návrh na svěření nezletilých do péče jiné osoby se zamítá. Návrh na potrestání odpůrkyně za zneužití dětí k výrobě pornografie a opuštění dětí se rovněž zamítá. Žádný z účastníků nemá právo na náhradu nákladů řízení. Marek Sváta, narozený 16.10.1988, je vinen ze spáchání trestného činu křivé výpovědi a odsuzuje se k trestu odnětí svobody v trvání 2 let s podmínečným odkladem na dobu 4 let. Je v zájmu nezletilých, aby vyrůstali s milujícím rodičem, v tomto případě s matkou. Soud neshledal návrh na změnu výchovy důvodný ze zprávy kolizního opatrovníka a svědka Františka Kotuly. Má soud za prokázané, že o nezletilé je náležitě postaráno. Jako nepodložené zůstalo i obvinění odpůrkyně z protiprávní činnosti, a sice opuštění dětí a zneužití dětí k výrobě pornografie. Soud skončil, můžete opustit soudní síň. Jaroslava Svátová odešla od soudu zklamaná z rozsudku i ze svého syna, který podle ní svoji výpověď pokazil. Marek Sváta si od matky vyslechnul svoje. Vyčítalo mu velmi dlouho, že si nedokázal něco věrohodného vymyslet, ale nakonec mu odpustila. Marek se bude ženit a čeká dítě s dívkou, která splňuje její představy o správné snaše. František Kotula docházel vypomáhat Editě Bílé ještě několik měsíců, než se odhodlal ji požádat o ruku. Edita řekla ano.